posádkovém velitelství Praha používáme tyto zbraně. Útočná puška Bren CZ805 A1. Je to určená primárně puška k boji. Každý voják praporu má osobní zbraň Fantoma CZ75 SP01. Zbraně určeny primárně pro protokolární, pětní a slavnostní akty. Zneodnocená maketa vzor 52/57. Je to zbraň nestřílející. Šavle vzor 2006 vychází z prvorepublikové šavle vzor 24. Salový samopal SA58P. Specifikum toho samopalu je vysloveně určený pro čestnou stráž. Tato zbraň se používá jen při smutečných pietních aktech. Samonabíjející puška vzor 52/57. Zajímavostí práce zbrojíře je 5 salvových kanonů vzor 52, ráže 85 mm, vyrobených v letech 1955 až 57. Celým svým názvem houfnice, houfnice pozdrav salva 5. Specialitou houfnice, že je dálkově odpalovaná elektronicky, nenabíjí se klasicky ze zádu a nabíjí se do těch drážek ze stran, boku této hlavně. Hlaveň tvoří 85 mm kanon z tanku T-34. Práce zbrojíře u čestné stráže obnáší to. Provádíme opravy, funkčnost, kontrolu zbraní. Víceméně je to po každé akci, po každém protokolárním aktu.